Ahoj, jmenuji se Mirek Cibulec a právě jsem ve sportovním centru CDU Sport v Ostravě Vyškovicích. Dnes vás naučím, jak hráč hraje s míčem v powergolu. Takže zaprvé, rukou se smí vyrazit míč pouze po výkopu anebo autovém kopu soupeře. Takže jsem v braně, soupeř vykopne, já mohu míč vyrazit. Za druhé, ve výměně potom mohu hrát libovolnou částí těla, ale už nemůžu hrát ani bránit rukou. Takže nemůžu vyměnit zabraním gólu vyražení míče rukou. A za třetí, co byste měli vidět? Míč, který po zásahu ještě nedopadl na zem, mohu zahrát ještě jednou. Zkusím předvést. Dva. Po třetí se míče vůbec vzduchu nemohu dotknout, byla by to chyba. Tak věřím, že jsem vás dnes naučil hrát s míčem ve fotbale powergol a příště vás naučím, jak se správně zahraje výkop. Ahoj.